moje udívení bylo strašné. Nejen nad hezkýma francouzskama, ale chodili z nákupu a nosili chleba přes rameno. Ten, jak oni tomu říkali. No to je jedno veka, slabá, dlouhá. Do tašky se to nevešlo, to zvedalo rameno. A francouzsky celkem přítulný, takový šikovný holky. A tam jsme taky zase cestovali. Byli jsme odvedeni do cizinecké legie v Lyonu, tam jsme pochodovali pěšky. Légion étrangère nad bránou. A dodnes pamatuju ten nápis. Uzedle soldat pour mourir. Takže tam kluci taky některý trochu znali francouzsky a když nám to přeložili, jak jsme řekli, tak na tohle se vám serem. My tady nejsme proto, aby jsme umírali. Zkrátka dobře, tam jsme se motali až do Amiens, jsme se dostali víc na sever. No a tam odtaď už jsme šli do schodamen Falaise se jmenovalo to městečko. Tam jsme měli prodělávat ještě základní výcviky, pěší, tankovej, spojený s radiem a s tím a s nabíjením. Tam jsme proklínali ty anglické kanony, že jsme jim dali krásný kulomety 26 a kanony taky. A kanony, co jsme měli v tanku, se nabíjeli z vrchu v Kromvelu pěkně tak položit a šouplout. Ale muselo se rychle prsk, nebo to ucvaklo kusy prstů, ten závěr šel rychle nahoru. No a po prodělání těch letech jednotlivých výcviků si nás generál Liška uspořádal takhle, kam jsme kdo zařazený. Já jsem byl původně zařazený k mrtvolkářům. To víte, komu říkají mrtvolkáři. No sanitákům všetci, no. A když jsme byli jako srocený v takovém houfu, tak Liška demokraticky, tak chlapci, kdo nejste spokojený se zařazením. Jiránek měl první ruku nahoře, držka veliká, cichrovská. A proč? Já tam k mrtvolkářům nepůjdu, já chci s tankem. Já jsem se učil s ním jezdit, střílet, tak já chci k tanku.